Dobré ránko, zdravím vás u dalšího vlogu. Vůbec jsem neplánovala vlogovat dneska. Mám celkem zajímavý den. Jdu plavat, to mám jako trénink, ale potom mám ho takový volnější ten den. Celý prázdniny jsem se podle mě nezastavila, měla jsem dvoufázový tréninky, nebo jsem byla v Praze a furt jsem něco dělala a teď mám první den pocit, že jako se můžu zastavit. Ráno jsem asi hodinu prokrastinovala na mobilu. Nejsem na sebe za to úplně pyšná. Pak jsem si zalila moje kytičky. Já vám ukážu moji sbírku kytiček. Tohle je moje nová kytička. Mám jí z IKEA. Podle mě vypadá úplně krásně. Připomíná mi Harry Potterovskou mandragoru. Potom mám tady tuhle, myslím, krasule se to jmenuje. Přijde mi to úplně nádherný. A je to prostě klasický sukulent, nějaký starý sukulent z IKEA, bylo to v trojpeku, ty další dvě mě zemřely, klasika já. Potom jsem si koupila tak půl roku zpátky tady tuhle řasokouli a zatím žije. Já si teďka připravuju nějaký doplňky stravy, než jdu snídat. Mám tady tenhle kreatin, mám druhý balení, ale vůbec ho nedoporučuju, protože už jsem si koupila právě tohle balení druhý, než jsem dopoužívala to první a zjistila jsem, to prostě nejde rozmíchat. Jako absolutně ne, zkoušela jsem to dávat do teplejší vody, zkoušela jsem to dělat ručně, v šejkru, s tady tímhle, absolutně nic. Nevím, jak to rozmíchat, chci zkusit potom ten Reflex, ten by měl být dobrý, a nebo ještě má Vilgain kapsový kreatiny, který mi podle mě budou vyhovovat úplně nejvíc, protože já už i tak jim hodně pilulek, takže mě nevadí jako je zapíjet. A člověk to prostě jen zapije a nemusí prostě se piplat s tím, že si to musí někde rozmíchat. Pak tady mám psyllium, to si dám až po snídani. Poslední takovým ještě doplňkem je Vincentka, dávám si tak 100 až 200 ml od oka každý den. K tomu brownie si dávám ještě takhle je tvaroh jenom s banánem, trochu hroznu. Než jsem odjížděla do Prahy, tak jsem si koupila a dala do ledničky tady ten melou. Měla jsem ten melou orange. To je neskutečně dobrý. Já miluji takhle si dávat prostě nějaký jakoby víceméně zdravý, ale vlastně sladký pitíčka. Ať už je to melou nebo nějaká kombucha, nejradši buď od Magu nebo od Bacily, tam jsou skvělý. Ale je to taky pěkně drahý. Dámy a pánové, tohle je banger prostě. Tady týhle přichuti nejsem úplně největší fanoušek, protože už jen jako spojení jablka s limetkou mě asi nějak neoslovuje. A co nejvíc cením tady na těch Melous, je to jejich čistý složení. Jablečná šťáva 94,8%, limetková šťáva 5%, limetkový extrakt 0,2%. Převlíkla jsem se, vyrážím na Kraví horu, jdu plavat. Mám nějaký plavecký trénink, nemám ráda plavání. A ještě se stavím v Zaře, protože mi došla objednávka. Už je extrémně moc hodin, už je třeba pomalu 12. Než já jsem se dneska někam vyhrabala, tak to byl fakt porod. Guys, mi se tam tak nechce. Jako, ale vůbec. Nejradši bych zůstala doma. Jako je to normální, ale je důležitý se přemoct a prostě tam přijít. Prostě show up. To je jediný, co se počítá. Kolikrát se tam člověk dostane a udělá ten trénink. Mám hotový trénink. Podle mě vypadám úplně komedicky, ale nesnažím čepice, ale asi je začnu nosit. Protože mám uši úplně plný vody. Teď si užijte záběry mých tragických šipek. Chtěla bych se to naučit. Ale nejde mi to. Ach jo, pak mi to nejde. Naučte mě to někdo. Naštěstí si nemusím pamatovat číslo skřínky, protože to je jasný. Protože to je... Nebo víte co?
Napište mi schválně do komentářů, proč si myslíte, že mám tohle číslo skřínky vždycky. Kdo to bude mít správně, tak má u mě kafe zdarma. Jo? Zvládla jsem to. Konečně hotovo. Miluji, jak mám odtlačený brýle vždycky potom. Jako fakt půl dne potom vypadám jak dement. Jdu si dát tady tuhle tyčinku. Objednala jsem si ji na Actinu a mám ji poprvé. A potom jedu do cukrárny Bukovský a hnedka vám řeknu proč. První věc je ta, že se mi úplně roztekla v tom tepu a vypadá jak takový ty klasický prostě horálky a takhle, ale i tenčí. Mega mi připomíná prostě horálky, seditky. Takže jenom drahá horálka. Proč já jedu do té cukrárny? Protože na to máte zásluhu taky vy všichni. Protože vás je tady už přes 100. A já jsem mega ráda. Jako nechápu prostě, že by 100 lidí si sedlo a podíval se na moje video. Proto jsem chtěla takovýhle, jakože sice je to pro někoho mini milník, ale dávám do toho nějaký svůj čas, vůbec bych to nemusela dělat, baví mě to a jsem ráda, že si toho nějací lidi všímají, takže jdu oslavit tady tenhle milníček a udělat si pro sebe takovou radost za to, že jsem dosáhla 100 odběratelů. Jo? Mega si toho vážím a tak si dát nějakou sladkost v té cukrárně a oslavit si to, protože jsem na sebe pyšná, jakože rok zpátky bych si klepla na hlavu, že jako ty dokážeš chodit s mobilem a říkat do něho něco před lidma. A teď už na to kouká víc jak 100 lidí. I'm happy. Fakt si toho vážím. Mini dortík, protože je to mini, ale velký milník. Velký krok pro mě, malej pro lidstvo. A tímhle vám chci ještě jednou poděkovat, že tohle sledujete. Objednala jsem si dvě věci. První je tady tohle tričko. Tady to musím zapnout. To je až moc. Ale nevím, jestli se v něm nebudu až moc potit. To je takový ne 100% bavlna. Also, proč mají kluci mnohem hezčí a větší kabinky než... Druhý jsou tyhle kraťasy, který bez pásku jsou solidně velký. A to mám normálně MK tohle sveska. Dá se sem ten pásek a je to úplně stejný skoro. To triko beru, ty kalhoty určitě ne. Nakonec jsem si ještě objednala XS-ka a dám tomu poslední šanci, protože jsou fakt pěkný a myslím si, že je fakt unosím, ale ten sizing byl úplně mimo. Tričko ještě rozmyslím, protože to má fakt trošku plastový materiál a myslím si, že si ho určitě nechám. Už jsou 3 hodiny a já jsem neměla oběd. Tak než bych si doma něco objednala, protože doma taky nic není, tak se budu podívat tady někam ještě do města. Měla jsem úplně geniální plán, že si dám buček a sednu si tam u pár nás a prostě bude to rychlý, fresh a konečně vyzkouším ten náš skvost, protože prostě buček je proslovený a já jsem ho nikdy ještě neměla. A oni dneska mají prostě rybí. Tak jdu hledat něco jiného. Doufám, že tady už mě nesklamou. Dala jsem si nějaký chicken tikkatali, nějakou indickou specialitu. Celkem jako jsem na to čekala. A vypadá to mega dobře. Tak dáme ochutnat. Já jsem se jako klasicky úplně přejedla. Bylo to dobrý. Jakože nejdřív jsem byla jako ale actually, pokud chcete autentický zážitek indický nebo nepálský kuchyně, tak jděte tam, protože tam to dostanete jak od Indů. A ne od někoho, kdo si na něco hraje. Guys, jsem doma a nevybil jsem mi mobil. Stihla jsem si vyzvednout ty balíčky, nakoupit jídlo. Jdem si otevřít společně jeden balíček. Tady ten je z Franco Bene, protože jsem byla v Praze. Byla jsem si tam vybírat 2 prstýnky a chtěla jsem je tam rovnou koupit si, protože jsme se tak domluvili, že jako dostanu k narovskám, ale nefungovala mi karta až do neděle. To byla bomba.
Takže jsem si jak objednala domů. Potom jsem si koupila 4 Vincentky. A mám tady jeden balíček z iRimu, protože jsem tam měla vyhlídnutý jedny polaroidový brejle. Respektive jako polarizovaný, což já moje oblíbený brejle mám prostě z Primarku, takže to mi moc ty oči nechrání. A měli na ně nějakou malou slevu, plus ještě, že samý slevový kódy na 20% teďka dávají, takže jsem si je objednala. Mám tady dvoje, protože jedny jsou dost drahý, ale nejsem si jistá, že mi budou sedět, a tyhle stály asi 800 korun, jsou taky polarizovaný, a ty jsem si víc než jistá, že mi budou sedět. Kdyby mi seděly oboje, tak si určitě nechám tyhle. Tyhle jsou takový podle mě klasický tvar. Já jsem měla černý, pak jsem je někde rozsedla. Už strašně dávno. Nevím, nevidím se teďka, jak vypadám. Shodnoťte sami. Já bych actually řekla, že mi fakt slušej. Prostě úplně obyčejný, ale podle mě mi fakt slušej. Potom mám ty druhý, ty jsou podle mě úplně klasický Ray-Bany. Ty jste určitě už někdo viděli. Jsme pěkný. Já mám tady tyhle, že jo, jakoby z Primarku. V minulém videu je mám podle mě v každém záběru. Tady ty mají prostě třeba 20 velikostí. 53, 50. Já jsem si vzala L-ka, což jsou 50-ky. Úplně basic. Mně se možná víc líbí tady tyhle na mě. Ale tyhle vím, že jakoby unosím, protože je nosím teďka. Ale jsou taky třeba 3x dražší. Tohle byl můj haul z toho, co jsem si objednala. Já si jdu teďka dát trochu oraz, protože jsem úplně zespocená. Hlavně jsem se dneska nechtěla spotit, když není takový vedro, nepovedlo se mi to. A potom okolo 6. jedem na Kryo. Tohle je pro dnešek všechno, ale teď střih do soboty, kdy jedem na výlet. Dobré ráno, teď jsem tady dofotila tady tenhle cheesecake. Dělala jsem ho včera večer. Ty fotky vám tady dám, podle mě se strašně moc povedly, jsou podle mě úplně nádherný. A teďka už si ho jdu dát, protože se na něho fakt těším. Už jsme na cestě, máme to asi z Brna nějakou hodinku a něco. Tankujem už, abychom tam dojeli, protože nemáme moc paliva, takže doplňujem. Už začíná být fakt vedro a to nesnáším. Dorazili jsme na místo. To je trošku blbě, protože v autě mi bývá vždycky blbě. Teď tady dojde to tak 100 metrů, dá se tady parkovat. Jdem se podívat, kdy mají komentované prohlídky, jinak si to prohlídneme jenom tak sami. Koukali jsme se po cestě na Wikipedii, to vždycky, když někam s mamkou jedem, tak si něco málo o tom přečtem. Dělal to Santini, když se otevřel hrob Jana Nepomuckého, tak nějaký, myslím, mnich tady chtěl na Zelený hoře, což takhle se ani ta hora nejmenovala, ale pojmenoval to podle právě Jana Nepomuckého Zelená hora a chtěl tady vystavit nějaký kostel poutní. Je to spojení baroka s gotikou. A vypadá to mega pěkně. Je to celý kružnicích, v úsecích kružnice, což byl znak Santiniho. Teď jsme se s mamkou rozdělili, protože já jsem říkala, že se chci ještě jít podívat k zámku a nechci úplně chodit tam zpátky, takže mamka tam dojede autem a já jsem si říkala, že aspoň takhle ten kiláček si dojdu. Ten poutní kostel byl skvělej. Dostali jsme slečnu, která strašně pěkně povídala. Já nejsem úplně dějepisný člověk, takže když si něco zapamatuju a dokážu vnímat fakt dlouho, tak to je co říct. A moc se mi to líbilo, takže pokud jste nebyli a třeba bydlíte poblíž nebo jedete kolem, tak určitě se stojí za to jít podívat semka, nebo i kdyby nebyla prohlídka, tak jenom prostě si to projít. Si myslím, že za to stojí.
tyhle schody jsou strašný, protože to jsou takový ty, že nevycházejí na krok, ale na dva už vůbec ne. Vlastně je to moc pěkný, to je taková alej, nikdo nikde, to se mi moc líbí. Tohle už myslím, že je ten zámek, ale nechci kecat a tam je krásný výhled. Si teďka chlebíček. Je nějakých 12 hodin, ale pojedeme domů až na oběd. A ještě možná se stavíme na takovém železničním viaduktu u Tišnova, ale uvidíme, jak to budeme stíhat, protože potom odporu tak ještě někam. Dneska je to nabitý. Dorazili jsme do Dolních Louček, kde je železniční viadukt a jdem se nějak k němu podívat. Ale potom jsme moc nízko. Tak tohle jsem nedělal už mega dlouho. Já jsem se převlíkla, mám takhle košily na sobě, kdyby mi pak večer byla zima. Jdem s babičkou na výstavu interaktivní takovou, byli jsme tam už jednou na druhou světovou, je to v Institutu paměti národa a každý týden se vlastně mění, mají tam buď právě tu druhou světovou, anebo 50. léta, takže jdem na ně. Minule se nám to líbilo, je tam člověk asi hodinu nebo hodinu a půl, je to trošku delší. Teďka tady čekám, protože tady máte interaktivní tablet. Nejdřív obejdete různé věci a setkáte se jakože s tím, co to jsou 50. léta a potom máte právě teďka příběh. Navazuje to na sebe, takže teďka čekám, až se uvolní P8 a bude můj příběh pokračovat. Je to super, můžete jít ve dvojce nebo samotní. My jdeme samotní a poprosili jsme si, aby každá měla něco jiného, že si o tom potom můžeme popovídat. Že takhle naskenete a jde to. To dobrý, ale povedla jsem. Tady dělám risotto na styl Dana Rahmana, který jsem dělala už asi 3 dny zpátky a bylo tak výborný, že ho teďka dělám v maxi porci. Fakt dávám si ho jenom takhle s nastruhaným parmazánem a je to výborný. Má super cooking show, tak se tam jděte podívat. Pár receptů, co mě zaujaly, jsem zkoušela. A tohle je jako top. Jen to celkem dlouho trvá, než to člověk udělá. A tohle video ukončím tam, kde jsem začala, tady v posteli. Děkuji, že jste se koukali. Budu ráda za každý like, pokud se vám video líbilo, nebo komentář, ten mi vždycky zvedne náladu. A děkuji za každý odběr, co dáte, protože tohle mělo být i takový poděkování, že vás tady už víc jak 100. Mega moc si toho vážím a uvidíme se u dalšího videa.